Dobrý den, pánové, tady Young Games 20, dneska jsem tady u nového videa. Ne, dneska najdeme to video, dneska tady máme utrácet diamanty do kasína, doufám, že něco vyhraju kvůli tomu, že jinak, no, jinak budu muset prodat život. No, tak doufám, že něco vyhrajeme, kvůli tomu, že máme nějaký 20 nebo 30 diamantů, teď já už ani sám nevím. Kde ty 20 diamantů? Jdeme utrácet peníze. Já jsem už v tom kasíně nebyl ještě. Ale tady jsem natáčel to video. Tak to. I am dying. Tak, jeden dia. To mi nevychádza. Já vám dámy a pánové měč. Já mám měč. To je normálně nejlepší dálek, to, co jsem kdy dostal. Železný blok, jakože. Asi nestěžu, že? A já už vím, že produ celý dům. Pane bože. Produ celý dům, že jo? Let's go! Můj první netherite. A tady by tu už byl já skočil. Já potřebuji ještě jednou. Já jsem strašný, že jo? Já prohraju jednou celý svůj majetek, aby jsem dostal. To je ten zácný brok, netherite rubín. Vede to zajímavý? Teda. Se jednoho diamantu. Tady tohle mě bojí říká, že je docela dost riskantní kvůli tomu, že tam 2 diamanty. Já mám to takový menší pocit, že to trošku nefakca. Ono to nefakce. Double o vkrát jednoho diamantu. A jestli nechcete ten diamant, vole. Co pocíme, jakože. Jo, dámo. Já jsem. No. Diamond block se dělá ze 9. No. Já mám už svůj netherite. Bude mi já, jestli mi nevíjeli. Jestli někdo na to bude dělat. Míme.
Stop, vole. Stop už. Stopu, vážně, já jakože nebudem tady prodat celý dům. Je tady byla kasino boje. A tady se tady staví nějaké... Můžu to říkat? Vůbec. Tady nemám plánu udělat prostě... Asi víte co? O tom. Tady ten je prostě přístav pro lidi, aby nějak dal prostě plout i tam. A pak plánuji ještě udělat, aby se dalo tady proplout celým tady tímhle, nebo čistě tady, která je tady tímhle, ale jakože nevím, že a ten rubín je něco. To je to, čeho si vážím. A prava, co tady vůbec? Já jsem to vybuchně na začátku, pak jsem se tomu ani jinak nevěnoval, že jo. A to asi kudy tady tohle videa, kvůli tomu, že víc to nějak plánu nemám. Já se vám za takové kratší video, ale jakože co víc od mrtvého youtubera chcete. Já se zatím loučím, ahoj.